Všechny vás zdravím. Říkal jsem si taková malá myšlenka, když jsem byl teďka týden v přírodě na takový dovolený, ačkoliv to slovo úplně nemusím, protože mě připomíná doby, kdy jsem se musel vlastně dovolovat o to, abych mohl někam jet, tak jsem se s váma chtěl podělit o takovou kratičkou myšlenku, a to je vlastně, jak se člověk po takový, řekněme, dovolený vlastně cítí, když se má vrátit zpátky do toho procesu. A nechal jsem na sebe schválně ráno jako působit, nebo spíš jsem přemýšlel o tom, jakým způsobem se cítím vlastně já. A přišel jsem na to, že naprosto fantasticky, že naopak ten týden mě obrovsky pomohl, necelý týden, abych si nabrousil vlastně jako pilu, jo? Abych se cítil jako líp, přišel jsem tam na nový myšlenky, na nový nápady. No a dneska mě čeká spoustu zajímavých schůzek s lidma, který jsme přednedávnem vybrali. Navíc plánujeme a vlastně dokončujeme, finišujeme akci 1.8., na který jsou zvaní všichni lidi, kteří se chtějí dozvědět o příležitosti, kterou teďka máme. Ale k vám, říkal jsem si, že lidi, kteří jsou vlastně nespokojení s tím, co dělají, jsou tak trošku, řekněme, jako nešťastní, tak se musí cítit strašně, pokud vlastně takhle přijde takový to podovolenkový ještě k tomu pondělí. A chtěl bych vám popřát všem, aby se vám podařilo tohleto změnit, abyste našli v tom, co děláte, to hezký, aby vás to vlastně jako bavilo, aby vás to naplňovalo, protože pak je jedno, jestli je to v uvozovkách dovolená, nebo jestli jste v pracovním procesu, protože člověk pak prostě se furt cítí dobře a myslím si, že to je základ pro to, aby člověk žil šťastnější, svobodnější a spokojenější vlastně jako život. Takže ať už teďka musíte do práce v tomhletom horkým týdnu, který nás čeká, nebo máte před sebou třeba nějaký skvělý trip, a nebo třeba podnikáte a něco rozjíždíte, tak vám přeju ze srdce co nejlepší týden. Užijte si ho a mějte se. Čau.